Tak vždycky na zápasy se Spartou, teď momentálně s Plzní. Yeah, there's a lot of games. I'm looking. Every game is important to me, so mostly I'm looking for Sparta. I want to play against Sparta. So. Určitě proti Slovácku a proti Liberci. Tak na, já se připravuji na každý zápas a teď si užívám vlastně každý ligový i přátelský zápas, takže na každý zápas se těším. Tak to řeknou asi všichni stejně, to jsou ty zápasy se Spartou, s Plzní, no, s těma mužstvama, který patří ke špičce té ligy. No. Sparta Plzeň, jednoznačně. Jako každý v lize, no, když pro mě teďka specificky se těším nejvíc na Plzeň, jsem na mě něco strávil a pořád je to si myslím se Spartou nejlepší klub u nás, takže na Plzeň na Spartu, to jsou takové ty největší zápasy a jak říkám, pro mě je to teď Plzeň, protože jsem tam strávil nějaký čas. Tak vždycky ty zápasy proti těm lepším, nebo skoro nejlepším v republice týmům jsou zajímavý, takže Sparta Plzeň. Teď už mezi ně patří třeba i Boleslav a i kdykoliv derby s Libercem je taky vždycky vyhrocený. Na ligový zápasy prostě, no, jako na všechny se těším stejně asi. Moje Znojmo sestoupilo, takže teď to bude určitě, další bude Brno a samozřejmě Sparta Plzeň. Tak to bude určitě první a poslední zbrojovku.